Nedávno jsem na Instagramu udělal anketu, který tenisový úder vám dělá největší problémy. A s přehledem vyhrál backhand. Dnes si ukážeme ty nejčastější chyby u backhandu, to jak by ten backhand měl vypadat, a to ať obouručný nebo jednoručný, a řekneme si ty nejzásadnější body, na které je potřeba se soustředit, abychom ten backend zlepšili a nebyla to naše slabá stránka. A na závěr vás čekají tři cvičení, které nám s tím pomůžou. Tak vydržte až do konce. A napřed si poděkovat předplatitelům. Moc si vážím vaší podpory. A napiš do komentáře, jestli ti dělá backend problém a jestli hraješ jednoručný nebo obouručný backend. Budu vděčný za každý váš komentář. Dnešní tipy budou platit jak pro jednoručný, tak pro obouručný backend. A pokud se ti video bude líbit, tak dej like. Moc mi to pomůže. Vidím to velice často u svých klientů nebo na sparingových večerech, které dělám pro rekreační hráče, ale i u tréninku závodních hráčů, že ten backend prostě je slabší než forehand. Ale chápu, že zvlášť obouručný backhand může být pro spoustu začátečníků ale i rekreačních hráčů takový nepřirozený. Ale na druhou stranu není se čeho bát a opravdu backhand se dá velice rychle zvládnout. Jak jsem říkal, ten obouručný backhand zvlášť je technicky snažší než třeba jednoručný backhand nebo než forehand. Napřed si ukážeme ty nejčastější chyby, které nás brzdí v tom zlepšit náš backhand a je jedno, jestli jednoručný nebo obouručný. První velice častou chybou u backendu, jak jednoručného, tak obouručného, je práce nohou a zvlášť poslední krok před úderem. Vidím to velice často, že hráč udělá, pokud je pravoruký hráč, tak udělá poslední krok pravou nohou hrozně daleko od sebe a ještě navíc třeba do boku. A to je právě chyba. Tedy pokud se nejedná o nějaký těžký balón, kam dobíháme jen tak tak, tam se to dá zkousnout. Druhá chyba je ještě zásadnější a to je pozdní nápřah. Říkal jsem to už v mnoha videích, pokud neuděláme brzo nápřah, tak potom ten úder nemůžeme správně zahrát, ať se jedná o jakýkoliv úder. Další takovou podobnou chybou, nebo vlastně stejnou, a vidím to zase u svých klientů, kdy jim říkám, udělej brzo nápřah, oni, oni, ten nápřah víceméně udělají, ale je takový neúplný. Vlastně tu raketu dají jako jen do půl nápřahu a potom těsně před samotným tím udeřením ten nápřah musí dokončit, ale opět je to pozdě. Třetí velmi častá chyba je záklon při tom samotném úderu. A je to důsledkem toho, že uděláme pozdě nápřah. Čtvrtá chyba vychází z té druhé a třetí a je to pozdní udeření domíčku. míčku. Říkal jsem to v mnoha videích, ten pozdní úder prostě nám komplikuje samotné zahrání toho úderu, jeho přesnost a konzistenci. A když říkám pozdní úder, tak to znamená, že ten úder hrajeme vedle sebe nebo nedej bože za sebou, za úrovní těla. To byly ty nejzásadnější chyby u backendu. Těch chyb samozřejmě bývá mnohem víc, zvlášť u toho jednoručného. Ale toto jsou ty nejčastější, na které je potřeba se soustředit úplně na začátku. Nyní si v rychlosti projdeme to, jak by ten backend měl správně vypadat a probíhat. Budu to ukazovat na obouručném backendu, ale to stejné platí u jednoručného backendu. Úplně první pohyb po tom, co zjistíme, že budeme hrát backend, je vytočení ramen tím, že vytočíme ramena, tak už máme vlastně skoro hotový nápřah a tím pádem už odstraníme tu chybu, kterou jsem říkal, ten pozdní nápřah. Další pohyb, který navazuje na to vytočení ramen, nebo může probíhat vlastně i zároveň s tím vytočením ramen, je krok na levou nohu u mě jako pravorukého hráče. Doporučuji na té u mě levé noze počkat co nejdíl a potom se z té levé nohy odrazit do samotného úderu. Jak jsem říkal před chvilkou, pokud vytočíme ty ramena, tak máme v podstatě hotový nápřah. Je potřeba ten nápřah, úplný nápřah, mi hotový ještě před tím, než dopadne míč před námi na kurt. Ideální u toho nápřahu je mít hlavu rakety nahoru nad zápěstí. Díky tomu, že ta hlava směřuje nahoru, tak potom tím můžeme získat více energie pro náš úder. Ale tady je jedno velké ale. Vidím to zase u spousty rekreačních hráčů, kteří se snaží tento bod dodržet. Spousta těch rekreačních hráčů potom nepovolí to zápěstí a tu hlavu rakety, to pevné zápěstí, mají vlastně i v momentě toho úderu. A jak jsem říkal už v mnoha videích, to uvolněné zápěstí je velice důležité. Takže ano, ten nápřah dělá tak, že máme hlavu rakety nahoru, ale potom je potřeba to zápěstí uvolnit. Tím pádem nám ta hlava rakety spadne dolů pod úder a potom budeme schopni zahrát ten úder ze spodu nahoru. Velice důležitá jsou u backendu jednoručného i obouručného ramena, vytočení ramen. U toho jednoručného je to ještě výraznější. Doporučuji vytočit ramena opravdu hodně, u toho jednoručného tak, aby náš soupeř viděl naše lopatky, i u toho obouručného to vytočení ramen, větší vytočení ramen je velice důležité. Před samotným úderem uvolníme zápěstí, tím nám ta hlava rakety spadne dolů pod úder a potom je důležité švihnout tou nedominantní rukou. U backendu obouručného je právě hlavní ruka ta nedominantní. U mě jako pravorukého hráče je to levá ruka. A právě na to jsem dělal video už dříve, tak potom koukněte. V momentě úderu přenáším váhu z té zadní u mě levé nohy dopředu do samotného úderu a potom asi vlastně pokračuju dopředu. Je to přenesení váhy, které by mělo fungovat u všech tenisových úderů, zvlášť u toho jednoručného, kde to přenesení váhy mě výrazně pomůže s tím zvládnout ten jednoručný backend. Tělem se nakloníme do toho samotného úderu a právě ta váha těla nám pomůže s tím samotným úderem. Po samotném udeření následuje protažení úderu. Opět jsem na to dělal video, takže potom koukněte. To protažení u backendu, zvlášť u toho obouručného, bývá většinou špatně provedené, takové krátké, kdy to jenom jako tak nějak strhneme za ucho, ale je potřeba tak vyprovodit ten balon tím protažením, co nejdál to jde, a potom teprve skončit raketou nad ramenem. A tím, že protáhneme ten úder, co nejdál to jde, tím směrem, kam hrajeme, tak nás ta raketa, ten tou raketou, vlastně vynese tím balonem dopředu a potom udělá máme takový dokrok u mě jako pravorukého hráče levou nohou dopředu nebo aspoň do boku. Tím opět využijeme energii celého těla. To byl takový rychlý průchod tím, jak by ten backend měl vypadat. A nyní se dostáváme k těm zásadním bodům, na které je potřeba myslet za každé situace. Tím prvním zásadním bodem je brzký nápřah. Jak jsem to říkal, spousta hráčů, kteří mají slabší backend, dělají pozdě nápřah, protože z toho backendu mají strach a prostě nás to nějak asi svazuje, ale radši ten nápřah udělám dřív. Říká se, že u forehandu by ten nápřah měl být plynulý, ta smyčka měla být plynulá. Ale u backhandu můžeme s tím nápřahem běhat po kurtu třeba půl hodiny a potom ten backhand samotný zahrát. Není to úplně ideální, ale je to lepší varianta udělat ten nápřah dřív, počkat v tom nejzaším bodě toho nápřahu a potom zahrát ten úder, než dělat nápřah na poslední chvilku a potom zahrát úder pozdě. Druhý zásadní bod je ten krok za úder a váha na této noze ještě před samotným udeřením. U mě jako pravorukého hráče doběhnu za balon tak, abych měl tu levou nohu za úderem, měl na ní váhu, a až následně přenesl váhu do úderu na tu pravou nohu. Třetí důležitý bod jsou vytočená ramena, zvlášť u toho jednoručného backendu, ale i u toho obouručného. Když se odrážím z té zadní nohy dopředu, tak pořád se snažím mít ta ramena vytočená a zahraju úder, až potom vlastně přetočím ramena tím, že vlastně protáhnu ten samotný úder. Čtvrtý a ten nejzásadnější bod je zahrát ten úder před tělem. Zvlášť u toho jednoručného backendu, kde to má být ještě výraznější. Pokud u toho backendu hrajeme ten úder vedle těla, tak jej většinou nezvládneme, takže snažit se ten úder zahrát před tělem co nejvíc to jde. Proto doporučuji, pokud ten backend nezvládáme, tak klidně udělat jenom miniaturní nápřah. Velice krátký, velice brzo a hlavně se soustředit na to, abych udeřil ten míček před tělem. To je to úplně nejzásadnější. Pokud se ten backend chceme naučit, tak nepotřebujeme žádnou ránu. Budu se soustředit na to, že udělám ten nápřah extrémně brzo. Klidně s ním budu půl hodiny běhat po tom kurtu, to samozřejmě přeháním, ale udělám ho mnohem dřív než normálně a udělám ho krátký, nepotřebuju žádný velký nápřah. Tu energii potom tomu míčku dám spíš tím švihem. Tento kanál, jak jsem si všiml, tak sledují zejména muži a my muži prostě zvládáme by se jenom na jednu věc. Takže doporučuji fakt si vybrat jenom jednu z těchto věcí a na tu se soustředit, tu si zažít a potom pokračovat dál. A není ty tři cvičení, které nám pomůžou zlepšit náš backend. První cvičení je o tom, že si klekneme na jednu nohu a hrajeme backend. Jednoručný, obouruční. V této pozici zjistíme, že nepotřebujeme žádné šílené pohybové kreace, nějaké přetáčení ramen, nějaké velké nápřahy, ale prostě nám stačí jenom krátký nápřah a švihnutí před tělem do toho samotného úderu. A i tak zvládneme ten backend zahrát úplně snadno. Druhé cvičení je pro obouruční backhand a je to hrát nedominantní rukou, vlastně u mě jako pravorukého hráče hrajou levou rukou. Držím raketu jako na obouruční backhand, ale pustím tu pravou ruku a hraju vlastně jenom tou levou. Jak jsem říkal, u toho obouručného backhandu je nedominantní ruka vlastně ta dominantní, která dává míči ten švih tu energii. To třetí cvičení je podobné jako to druhé, opět je na obouručný backend a mělo by nám pomoct pochopit to uvolněné zápěstí a to, že má fungovat hlavně ta nedominantní ruka. U mě jako pravorukého hráče chytnu raketu pravou rukou jenom do tří prstů a levou už normálně jak držím. Díky tomu, že v pravé ruce mám tu raketu jenom ve třech prstech, tak tou pravou rukou tu raketu nemůžu nějak ovládat a právě tou hlavní rukou je ta nedominantní ruka. U mě levá ruka. Abych to nějak shrnul. To úplně nejdůležitější je úder před tělem. Proto potřebuji udělat brzo nápřah, klidně úplně kratoučky. Můžu u toho backendu se klidně i zaklánět v nějakém horším případě, třeba ještě nějaký těžký balon, tak tam nebudu správně stát nohama, ale budu se právě soustředit na to, abych udeřil balon před tělem. To je to úplně nejzásadnější. Abych mohl švihnout před tělem, potřebuji mít brzo nápřah. Klidně úplně kraťoučky. Takže to je to nejdůležitější. A potom, když to zvládneme, tak přidáme další věci. Vytočená ramena, přenesení váhy dopředu, správné kroky do toho úderu a potom můžeme ten backend zlepšovat a zrychlovat. A pokud se ti video líbilo, tak dej like, moc mi to pomůže. A tady najdeš další video, doporučuji kouknout a tady další tréninková videa. Tak se mějte, buďte zdraví a čau.